Město Kadaň průběžně monitoruje všechny vysoké zdi či skály ve městě, aby předešlo případným problémům se sesuvy a podobně. S pomocí statika, jestli teda jsou v dobrém stavu, jestli se tam nehroutí a podobně, a z těchto zpráv postupně realizujeme různé investiční akce. Letos tímto způsobem dojde na rekonstrukci zdi v ulici Koželužská. Kde je zeď, nad kterou stojí garáže, a tato zeď prostě už v sobě skrývá různé vady, jo, je vlhká celá, takže proběhne izolace, oprava, pravděpodobně v jarních nebo letních měsících. Stejným způsobem se také bude sanovat zeď naproti benzínové pumpě při výjezdu z města směrem k průmyslové zóně Královský vrch. Poté, až bude zeď opravená, poskytne prostor pro dětské výtvarníky z místní základní umělecké školy, kteří ji kreativně vyzdobí. Klášterec nad Ohří plánuje v letošním roce 7. etapou dokončit rekonstrukci nového sídliště. Tahle ta etapa je rozdělena na několik částí. Ono dohromady ta investice je zhruba 9 192 000, ovšem v případě, že se nám nepodaří dostat dotaci, o kterou žádáme, tak bychom to rozdělili na dvě další etapy. Ta investice jenom té ulice Dlouha je zhruba kolem 4 milionů korun. Celá 7. etapa na novém sídlišti se týká například dokončení rekonstrukce v Dlouhé ulici. Tak cyklochodníku za ulicí Dlouhou, je tam první část cesty mezi Potokem a ulicí Žitnou a potom mezi Potokem a ulicí Krátkou. 7. etapa rekonstrukce nového sídliště v Klášterci by měla začít během měsíce června. Restaurování maleb v kostele františkánského kláštera probíhá podle plánu. Nyní jsme v již restaurované lodi, jižní lodi chrámu 14 svatých pomocníků a tady jsou malby již hotové, již restaurované. Práce se přesunuly vlastně do severní lodi, kde nyní probíhají odkryvy a bočních barokních kaplí, které jsou před dokončením. No a potom se bude restaurovat hlavní lodi. V rámci restaurátorských prací byly z kostela odvezeny barokní zpovědnice, které odborníci zrenovují ve svých ateliérech. A za nimi se našly vzácně dochované dětské renesanční náhrobky z 16. století. Jsou to děti z rodiny Fictumů a je to vlastně takový poměrně smutný příběh o tehdejší dětské porodnosti, protože tady ty dvě holčičky jsou sestry, ta jedna vlastně zemřela v roce 1559 a poté se narodila druhá, kterou pojmenovali stejně, a ta zemřela už v roce 1566. I oko laika musí uznat, že objevené náhrobky jsou perfektně zachovalé a pro muzejníky se staly materiálem k dalšímu zkoumání. Návštěvník má jedinečnou příležitost v následujících dvou letech si ty náhrobky prohlédnout, ty originály, protože poté, až budou restaurované zpovědnice, barokní zpovědnice, tak se budou zase zpátky vráceny a už za nimi zase nebudou vidět. Takže řekněme, do roku 2020 má návštěvník tuto jedinečnou příležitost. A tak můžete tuto reportáž vzít i jako malou pozvánku k prohlídce františkánského kláštera a jeho v současnosti restaurovaného kostela. Velikonoce na zámku. Tradiční klášterecké vítání jara přilákalo během velikonoční neděle do zámecké zahrady mnoho rodin z města a okolí. Program odstartoval písničkový kabaret hudebního divadla Hnedle vedle s názvem Jaro je tu. Odpoledne na zámku bylo plné písniček, soutěžení a divadelních představení. Výborně, máme tu třetí kurníček. Halo, teda tak slepička v něm jenom bydlí. No pojď.
Jak pak myslíte, že říkám této slepičce? Tlustá, je to jedno. Kde pak? Říká mi snášel. Občerstvení nabízelo mnoho stánků v okolí zámecké kašny. Děti si zase užili malování na tělo, výtvarné dílny a řádění v bambrkoulích. Taky se mohli se svými tatínky naučit plést pomlásky a maminkám pak vyrobit nějakou pěknou velikonoční výzdobu domů. A proběhneme to taky. V rámci velikonočních oslav na Kláštereckém zámku proběhla také veřejná sbírka pořádaná pro malého Františka z Klášterce. Výtěžek ze sbírky, kterou zaštítilo město Klášterec nad Ohří, poslouží na rehabilitační pobyty pro Františka, které nehradí zdravotní pojišťovna. Sbírka potrvá do října tohoto roku. Vláci taky, pojď. Já vás vidím. Ke konci oslav se všichni přítomní šli průvodem od zámku až k řece rozloučit se zimou. Následným vhozením Morany do Ohře snad zimu na dobro poslali k vodě. Zimo, ať si pryč, teď už máme k jaru klíč. Tak připravte se, mě nějak padají k šandy, přátelé. Tři, čtyři. Zimo, ať si pryč, teď už máme k jaru klíč. Ahoj! Studenti třetího ročníku Karenského gymnázia se zúčastnili badatelského pobytu v přírodě, konkrétně v nedaleké zásadě. Je to v rámci projektu Mistři kolegiální podpory ve spolupráci se vzdělávacím centrem Tereza v Praze. Ten projekt je zaměřený na rozvoj přírodovědné gramotnosti a my jsme se zaměřili hlavně na badatelské vyučování a vyučování v přírodě. Studenti pracovali na třech různých tématech. Jedno z nich se týkalo bioverzity neboli biologické rozmanitosti, druhé bezobratlých živočichů v potoce a třetí pak řešilo vlastnosti vody. My jsme měřili pH a vodivost vody tady z různých zdrojů. Jedno byl teda Dolinský potok a druhý bylo řeka Ohře a měřili jsme to pomocí přístrojů PASCO, který škola nově pořídila. A všechno je to zaměřené badatelsky, to znamená, že žáci mají nějakou otázku výzkumnou, vytvoří hypotézu a pak si ji pomocí měření ověřují, dojdou k nějakému závěru. Myslím, že je to docela pro ně zajímavé, protože musí pracovat samostatně, rozdělit si úlohy, porovnávat výsledky s hypotézou a hlavně tedy, že pracují venku v přírodě. Praktické poznatky z přírody jsou také pro studenty určitě neocenitelným doplňkem teoretického studia biologie v rámci výuky na gymnáziu. Unikátní výstavu cínových předmětů denní potřeby je možno v těchto dnech navštívit v okresním muzeu v Chomutově. Součástí expozice je z okresního muzea v Lounech zapůjčený cínový poklad. Ten je veřejnosti přístupný až do konce května. Pro snadné zpracování byl cín jedním z nejpoužívanějších kovů středověku i nedávných století. V Čechách navíc je jedno ze tří využitelných ložisek v Evropě. Jsou jím známé doly v okolí nedalekého Cínovce. Cínové předměty, zejména nádobí, byly dostupné i chudším společenským vrstvám.
Paradoxně možná právě jeho užívání podstatně přispělo k postupným otravám a následným úmrtím, neboť cínové kuchyňské potřeby obsahují poměrně velkou příměs olova. Chomutovská expozice ale především přibližuje ducha doby před několika stoletími. Kromě nádobí zde lze zahlédnout církevní i upomínkové předměty a cínové vojáčky, které byly dávno před nástupem lega snem každého kluka. Zlatým hřebem expozice je však cínový poklad, který poblíž obce Řisuty zřejmě před odchodem do exilu zakopal neznámý kněz. Ve čtvrtek navštívil Chomutovsko ministr průmyslu a obchodu Miroslav Grégr. V odpoledních hodinách přijel do Klášterce, kde se nejprve setkal s poslancem Jaroslavem Vejvodou a poté s řediteli podniků a zástupci státní správy. Setkání, které se uskutečnilo bez přítomnosti veřejnosti, proběhlo ve Společenském domě Panorama. Minister přijal pozvání přítomných zástupců k diskuzi nad současnými problémy průmyslu v regionu. Klášterecký starosta inženýr Šroubek podrobně seznámil ministra o stavu průmyslové zóny v Klášterci a v této souvislosti ho požádal o co nejrychlejší pomoc při získání pozemků v její oblasti do majetku města. Seznámil ho v krátkosti o rozvoji města a mimo jiné také o stavu lázeňství ve městě. Projekt pojednávající o stavu rozpracovanosti průmyslové zóny v Chomutově předal ministrovi i přednosta okresního úřadu dr. Kulhánek. Samozřejmě se hovor točil kolem retrofitu Tušimické jedničky. Ten zde byl skloňován snad ve všech pádech. Své dotazy vůči ministrovi vznesli i zástupci největších průmyslových podniků v regionu a týkali se především otazníků nad jejich existencí. V souvislosti s návštěvou ministra Grégra se ještě jednou vrátíme k retrofitu Tušimické elektrárny. Ministr Grégr poskytl na závěr kláštereckého jednání tiskovou konferenci. První otázka se týkala nezbytnosti zastavení retrofitu. No, já si myslím, že ten retrofit skutečně tak, jak byl přislíben, bylo to zcela neuvážené, protože vlastně to reprezentuje neefektivně vynaložených téměř 5 miliard korun. A já když tady vnímám tu situaci velice intenzivně. Sám pocházím ze severních Čech. V Klášterci, v Chomutově jsem byl mnohokrát v době svého poslaneckého působení, ale samozřejmě vnímám to, že tyto prostředky by skutečně byly vynaloženy jenom proto, aby se udržela jakási pofiderní zaměstnanost. Ministr Grégr je toho názoru, že tato investice by byla neefektivní a negativně by se promítla do ceny elektrické energie a měla by tak plošný dopad na obyvatelstvo. Tušimice 1 je záležitost, která je i mnou sledována, je sledována ČEZem, hledá se zahraniční investor, zatím je asi zhruba 6 nebo 8 nabídek. Ještě 20. února uváděl oficiální zdroj ČEZu, že dosud není známý žádný zájemce o koupi zastaralé elektrárny. V úterý 23. února na jednání v Chomutově však generální ředitel ČEZu Černý oznámil, že mají 5 neoficiálních nabídek. A včera, 25. února, přijel ministr Grégr s číslem 8. Jaká je tedy pravděpodobnost, že by se Tušimická jednička prodala? Já bych řekl 99%. Otázkou také je, zda případný nový majitel bude i nadále vyrábět elektrickou energii, nebo zařízení přebuduje na zcela jiný program. My budeme požadovat elektrárna elektrárnou, je to i zájem dolů, jejich jsme vlastníky. Pan generální ředitel Černý, který je tady také přítomen, ale myslím si, jak jsem ho poznal za tu krátkou dobu, že to je člověk zodpovědný a ví, o čem mluví. Je velice důsledný a velice zodpovědný a myslím si, že to nejsou jenom slova vypuštěná zbytečně do éteru. Firmy, které měly podepsané dodavatelské smlouvy na retrofit, jistě zajímá, jak bude jejich vypovězení kompenzováno. To je právní proces, je to otázka, jestli nás firmy budou žalovat, jestli firmy žalovat nebudou, jestli to vyhrají nebo nevyhrají. To je velice těžké předjímat. Druhá věc je, že ten retrofit může pokračovat s novým vlastníkem, takže tady ta debata je úplně bezpředmětná. Na otázku jednoho z novinářů, co soudí o prohlášení šéfa ODS Klause, že jeho neochota spolupracovat s retrofiční komisí je vlastně veřejným prohlášením o jeho demisi, ministr Grégr odpověděl. To bych musel říct, jestli pan Klaus neuvažuje o demisi z pohledu toho, v jakém stavu se nachází česká země, česká ekonomika. Čili totéž bych mohl se zeptat jeho, jestli on náhodou neuvažuje o demisi, a myslím si, že by to byla otázka spíš na místě. To ani ne, že mě pan Klaus vyzývá k demisi. (Tějí)
Jak nakládají městské rady se státními dotacemi, se projevuje až ke sklonku roku. Svým způsobem si mohou mnout ruce radní i občané těch měst, kterým pro finanční krytí dalších investic pomáhají příspěvky z okolních šachet a popílkových složišť. Ty méně šťastné radnice musí se svou městskou kasou hospodařit mnohem opatrněji. Na školství, sociální péči či výkon státní správy čerpá Jirkov finance jako ostatní města ze státního rozpočtu. I při krytí investičních akcí musí spoléhat pouze na omezenou státní dotaci či vlastní zdroje. Přestože je Jirkov vlastně hornické město, jeho lokalizace v katastrálních mapách je totiž nevýhodná. Dostáváme čas od času sponzorský dar, ale pokud máte na mysli klasické odvody za třeba důlní pole nebo selektráren za složiště popílku, tak to bohužel nás se netýká. Dokonce i pouhé 3 kilometry vzdálený důl ČSA Mostecké uhelné není povinen Jirkovu přispívat. Tato šachta leží mimo katastr města Jirkova, a ani žádná jiná v okolních šachet svým důlním polem nebo důlníma polema nezasahuje do katastru města Jirkova. Není roku, aby Jirkov neměl problémy se sestavením rozpočtu. Původně deficitní návrhy jsou postupně zbavovány akcí a věcí, které nehoří. V poslední fázi před předložením rozpočtu k zastupitelům ke schválení, pak i škrtáním, se dostáváme na rozpočet vyrovnaný. Jirkovu mnozí závidějí jeho vzhled a nejen občané ostatních měst okresu. Pan místostarosta tuto chválu nechce komentovat ani potvrdit. Měl by to být někdo nestranný, a pak je to přece výsledek práce celé radnice a zastupitelstva. To, že s minimálníma oproti jiným městům, s minimálníma finančníma prostředkama se nám za posledních 8 let tady povedlo ve městě lecos dokázat a tak, aby to bylo vidět, svědčí o tom, že úplně to všechno špatně neděláme. Za velké pozornosti četného publika se uskutečnilo minulý pátek ve středisku kulturních a knihovnických služeb v Chomutově okresní kolo soutěže Dívka roku 99. O hlavní cenu velký dort a kosmetický balíček se utkalo 15 dívek ve věku do 15 let. Dívky soutěžily v předvádění modelů a porota samozřejmě hodnotila obecné znalosti, duchaplnost a vtip při odpovědích na záludné otázky moderátora. Zřejmě největší pozornost především publika upoutala rozvolněná dívčí těla při aerobiku. Časově, fyzicky a jistě i psychicky náročné klání přineslo první radost 14-leté Karolíně Křipovské z Chomutova, která byla vyhlášena jako Miss Sympatie. Nejbouřlivější reakci však vyvolala předsedkyně poroty paní Věra Machová, která, jak řekla, po nejednoduchém rozhodování vyhlásila dívku roku 99. Tou se stala 15-letá chomutovačka Pavla Gotwaldová. Jak jsme se dozvěděli, má ráda tanec a kolečkové brusle. Jako druhá skončila Kateřina Vildová a třetí Hana Niklová. Všem dívkám blahopřejeme. V těchto dnech slaví elektrárna Pronéřov 1 významné jubileum, a to 30. výročí zahájení provozu. Začala se stavět již počátkem 60. let. Do provozu pak byla postupně uvedena v letech 1967 až 68 s tím, že poslední 110 MW blok byl přifázován na energetickou rozvodnou síť 22. prosince 1968. V rámci oslav tohoto významného výročí proběhl na elektrárně týden otevřených dveří, kterého využili zejména studenti, ale i bývalí zaměstnanci. Z jejich vyprávění se dalo odtušit, že elektrárna, která má dnes nový kabát, prošla velkými změnami. Tak, já bych řekl takovou metaforu. Já si myslím, že dnešní elektrárna Prunéřov 1 je v podstatě nositelkou jména elektrárny Prunéřov 1, která zahájila svůj provoz 22. prosince 1968, což je ono datum D, ke kterému my se hrdě hlásíme. Postupně se měnil nejen její venkovní vzhled, ale i vnitřní prostory. Kancelářemi počínaje, jídelnou konče. Dva bloky z původních 6 byly v rámci útlomového programu začátkem 90. let odstaveny z provozu. Zbylé 4 bloky prošly během posledních 10 let rozsáhlými rekonstrukcemi. Mezi něž patří i denitrifikace. Denitrifikace to vlastně je softwarové řízení spalovacího procesu, které významným způsobem ovlivňuje spalování tak, že dochází k podstatně sníženému vývinu oxidů dusíku a jejich následným emisím do ovzduší.
Další významnou částí je výstavba odsíření, to jistě zaregistrovali všichni obyvatelé tohoto regionu. A z dalších menších částí bych jmenoval například rekonstrukce zaúhlování, odvod tuhých zbytků po spalování na úložiště lomu Merkur dolů nástup Tušimice. Počátkem 90. let došlo na elektrárně k rekonstrukci na teplárenský provoz, takže se výroba elektřiny i výrazně zefektivněla. Dnes její teplo vytápí Chomutov, Jirkov a Klášterec nad Ohří. A rozhodně k tomu přispěla rekonstrukce a modernizace následná výměna turbín na elektrárně Brunejřov 1, které jsou konstruovány pro teplárenský provoz. Díky rozsáhlé modernizaci a ekologizaci vyrábí EPRU 1 elektřinu v souladu se zákonem o ovzduší. Zárukou jsou také časté kontroly Ministerstva životního prostředí Spolkové republiky Německo, které elektrárně na odsíření poskytlo grant v celkové hodnotě 23,5 milionu marek. My máme neustálou kontrolu jednak našeho oddělení pro životní prostředí, potom trvale jsme kontrolovaní Českou inspekcí ochrany ovzduší. Ta se může kdykoliv přijet na kontrolu a my musíme dokladovat předepsanýma dokladama, jak nám funguje naše odsíření. Z EPRU 2, která zahájila svůj provoz v roce 1982, jsou elektrárny Prunéřov největším uhelným elektrárenským komplexem v České republice. Obě elektrárny jsou již odsířeny, přičemž si náklady na jejich ekologizaci vyžádaly přes 7,5 miliardy korun.